S Jirkou jsem dělal poprvé. Myslím, že mi říkal, že mě objevil tak, že mu snad pan režisér Horanský nějak mě doporučil. Tuším, že to bylo takhle, takže jsem si dělal poprvé a byl jsem mile překvapen, že to je velmi invenční a slušný člověk. No, to natáčení probíhalo během v podstatě několika let, protože my jsme třeba s Tondou Hartem, který mi dělal otce, točili na Radobílu, což je nádherné prostředí, krásný výhled do celého kraje. Akorát tam byla jedna záludná věc, že pod tím dole je nádraží, takže každý 3 minuty jel vlak, většinou nákladní, který vrzal, pištěl, takže zvukař šílel, takže se vždycky čekalo, až projede vlak, a 5 minut se točilo a zase se čekalo, až projede vlak. Tím se to takhle vlastně natahovalo, takže na ten Radobíl jsme potom jezdili několikrát během, myslím, roku a půl, abychom vůbec ty scény dotočili. Tak ten Radobíl sám o sobě je celkem dost náročná hora. Musím sklonit, dát poklonu Toníkovi Hartovi, protože mnohdy měl víc fyzických sil než já, ač jsem o 20 let mladší, ale myslím si, že jsme nemuseli nic předstírat, ten výstup, a když se to třeba, já nevím, několikrát opakovalo po sobě, tak to bylo celkem fyzicky náročné. Myslím si, že to je neobvyklá forma, ale která by mohla fungovat, tak konec konců uvidíme, až diváci uvidí film a co tomu řeknou. Ale myslím si, že to je velmi zajímavá forma, neobvyklá, ale myslím si, že velmi účinná. Tak my s Toníkem Hartem se známe už opravdu, já nevím, 25 let, protože shodou okolností byl i on kdysi členem Vinohradského divadla, takže jsme nemuseli předstírat, že se neznám, nebyly tam ty komplikace, že to člověk hraje s kolegou, který ho vidí poprvé v životě. My jsme s Tondou prožili i mnoho dobrých, jsme se uměli pohádat kdysi dávno, ale je to velmi přátelský člověk a myslím si, že velmi dobrý herec, takže se mi s ním dělalo velmi dobře a věřím, že i jemu. No, já jsem ten film celý pochopitelně neviděl, ještě neměl jsem tu čest, ale usuzuji aspoň z toho scénáře, že ten jiný stav je vlastně to, že člověk se vyvíjí, že není pořád stejný, že ho životní situace, ať už prohry nebo výhry toho života, tak ho mění a formují a dotvářejí, takže vlastně pořád jsme všichni v nějakém jiném stavu, než jsme byli třeba před dnem nebo před rokem. Tak ten název si myslím, že je velmi dobrý, že vlastně může evokovat i nejen, když se řekne v jiném stavu, tak člověk má představu jenom rodící ženy, ale tady je to myšleno spíš jako obrazně, jako jiný stav vůbec člověka v dané situaci a jak se člověk v daných situacích mění a vyvíjí. Ta vypjatá scéna na závěr v té nemocnici, kdy ten syn vlastně to otce obvinuje z toho, že se mu nevěnoval tolik, jak by si třeba zasloužil. Já si myslím, že každý člověk, když se v něm má zrodit nějaká přeměna nebo má se dostat do toho jiného stavu, tak je to mnohdy bolestné a ten člověk se sám vevnitř brání a začne se chovat někdy neadekvátně situaci, ale je to pořád jenom ta proměna do toho jiného stavu, proměna toho člověka v něco snad lepšího. Já musím říct, že během tohohle filmu jsem asi 3x byl naprosto přesvědčený, že se to nemůže nikdy dotočit. Vždycky mě pak mile překvapilo, že opět se našla síla, ať už od Jirky, režiséra, nebo od celého kolektivu, že se zase vzedmuli a našli termíny a zase kus natočili. Pak zase to usnulo z různých technických a všelijakých důvodů. Zase jsem si říkal, aha, tak to bylo jenom zase vzedmutí nějaké energie, která zase usnula a
zase to určitě nebude dodělaný a pak opět nastal takový, takže tohle to jsme prožili všichni asi myslím 3x nebo snad 4x. A jsem rád, že to teda vůbec dopadlo a že se ten film natočil, ale bylo to na mnoho pokusů. Já se přiznám, že jedna ze scén, na kterou vzpomínám, byla ta, kdy jsem řídil dost drahý půjčený vůz. Já už si nepamatuju, co to bylo za značku, už jen Ferrari nebo já nevím, to už si nepamatuju, ale prostě drahý sportovní vůz. A měl jsem ho řídit na dálnici v plném provozu a někdy udělat i to zrychlení dost velké a to. A to jsem se celkem i přiznám bál, protože to mělo velmi citlivý brzdy a říkal jsem si tak, teď když to nabořím, tak co si na mě chudáci, ty famáci vemou. Tak to, na to vzpomínám, že jsem celkem měl strach z toho řízení takhle silného vozu. No a pak hrozně rád vzpomínám, protože jsme tam právě díky tomu natáčení na pokračování byli několikrát, rád vzpomínám na všechny ty scény, které jsme točili na tom Radobílu, protože to je krásný exteriér a bylo to tam vlastně hrozně příjemný. No, veselá příhoda z natáčení je to, že ten film je konečně hotov a to je snad to nejveselější.